Ok, tady já vás zdravím u dalšího videa, jsem Asimrolly a dneska půjdeme zase reagovat na GTA 5 funny momenty. Dlouho to nevycházelo, vycházelo v čem mými, nedivte se, odkud jich mám, ale mám kamaráda, který mi to pomáhá editovat, což je celkem super. Tak jo, a dneska si půjdeme zase reagovat na GTA 5 funny momenty. A už jsem to vypravil, tak můžeme jít rovno na to, nebudem to zdržávat. Tak jo, kvalita videjka dobrá, tak jdeme na to. No, ok. Už asi vím, co... Kámo, ok, toto by mě našlo, ale pojďme dál. Toto je aspoň lepší ze strany, protože... Počkejte, na chvilku to stopneme. Toto je aj lepší ze strany, takže ani já nebudem mít muset mít extra velké video, protože tu si aspoň dají s tím robotku, takže to chválím. Jdeme dál. Dick, kámo, ne. Ty vole, ne. Oh. Toto neprežil už. Či? No, neprežil. No, tak pojďme dál. SpongeBob, Dick. Come on, man. Ne, toto mě naštve, ty vole. Ale vím, jak to jako dát to auto preč, že vezmeš nějaké jiné auto a do tohoto buchneš porádně a už je to venku. Takže jako... Tady už vím, co se stane. Toto. To vím, že se na takýchto mapách stávalo, já to poznám. O. Máš smolu, no. Kámo, pojď dál. Kámo, ne, to čo bude padat hodinu? Jo. On se tam bugel, chudák. Oh. Ne, to se nestane. Ne. Zdraj. Kamo, zdrhaj. No, tak ne. To už je jedno. Co stane tady jako? What the fuck? Ona sa bugla! Ach jo. Kámo, proč je videa, co tam dává? I ne, tak jsou v také špatné kvalitě. Dick. Bua. Mapu, jako tam má velkou boha. Dick, to jsou debilí ty policajti, to jsou hajzli. Jo. Ale, ok, v pohodě. Jdeme dál. Oh. Dick. Ještě do něho tam to auto. Dál. Dick. Ještě taký mikrofon, ty vole. To odkud má, vole, taký mikrofon. To má z popelnice, taký mikrofon, alebo? To čo byl mikrofon, alebo ten, to GTAčko?
Dík. Kdybych ho viděl, tak já ho tam rovno zastřelím, ty. Bych ani neváhal. Pojďme. Ují. Tak ne. Kámo, to by mě tak naštvalo, kebyže chcem urobit ují. Jo. Ne, to zase bude volet. Ne, nebude. Haha. Co mu stane jako tady? Káš? Ty vole. Okej. Okay. On horí? No, ne, horí. Okej. Okej. Okay. Okej, okej. Vastet. Aha. To je včel GTA 6 už? To on tam má včel GTA 6, alebo? Alebo furt GTA 5. To je jedno. Je to GTA 5 funny momenty, takže... Okej. Okuj to do radaru. Tam dole je napísané. Hej, co je tady? No, nic, ty vole. Surprise, motherfucker. Kamo, a proč to v také zekvajte tady toto video například? Ale okej. Okay. Kamo, ne, co se stane tady? Vím, padne na něho a... Kámo! Kámo, toto dobré dá. Kámo, ty vole, toto... O! Kámo, okej! Kámo, okej! Tak toto bylo ultra. Kámo, okej. Tak jo, koukneme na to posledné a už ukončím video. Co se stane tady? O, on zpomalil tam ten typek. O, ok, tak ne. To by mě nasralo, kdybyže se jen tak jako zpomalím. Ach jo. Pojď, pa, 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 pa. To dáš. Yes, kámo, to je frajer. Ok, to už by pro dnešní video stačilo. Pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte zanechat... Prostě like, odběr se zvonečkem a to je všecko. Jo, Facebookový účet mi zmazej, to už se si asi v popisku všimli. Tak zatím čus!